Krásný den. V tomto videu se dozvíte dvě klíčové informace, které se týkají speciálních Ganeshových vedených meditací, které jsem spustil na přelomu srpna a září roku 2019. Ta první informace je, že v pátek 27. září o půlnoci končí 60% sleva na tento úžasný meditační program. Takže máte poslední možnost získat tento meditační program nyní s 60% slevou, poté se cena zvedne a budou meditace dražší. Budou stále přístupné, ale budou za jinou cenu. A také zároveň pátek 27. září je Ganeshův den. Že pokud jste viděli už to předchozí video, kde jsem zmiňoval, že jsou vždycky 4 dny v měsíci, kdy je Ganeshova energie více přítomná a je mnohem jednodušší, snazší se s touto energií spojit. A vedené meditace, které máte v tomto meditačním balíčku, jsou více aktivované, jsou silnější, jsou efektivnější, jsou účinnější. To neznamená, že nemáte s těmi meditacemi pracovat jiné dny, ale vždycky tyhle 4 dny jsou více aktivované. A v pátek 27. právě je den před novoluním. A jak jsem říkal, jsou to ty 4 dny, že to je vždycky den před novoluním nebo před úplníkem. A pak 4 dny po novoluní nebo po úplníku. Takže v pátek na ten Ganeshův den uzavírám tu 60% slevu a v pátek budou tyto meditace více aktivované, účinné, efektivní a tak dále. A také potom ještě příští středu bude ten speciální Ganeshův den, kdy opět budou tyto meditace více aktivované, bude to více silnější a ty prožitky, které budete prožívat, prostě budou opravdu stát za to. Takže dvě informace. V pátek uzavírám 60% slevu, pak jde cena nahoru a pak druhá informace, že zároveň v pátek je ten speciální Ganeshův den. Takže vám srdečně doporučuji, pokud jste zvažovali, jestli do toho programu vstoupit nebo nevstoupit, tak nyní můžete ušetřit spoustu peněz a také zároveň v ten pátek to bude mít opravdu krády. Ganeshovy vedené meditace jsou moje oblíbené, jsou to zatím ty poslední vedené meditace, obsahují celkem 6 meditací a rituál na čištění karmy na odstraňování překážek. V těchto vedených meditacích pracujeme právě s Ganeshovou energií a Ganeshova energie zastupuje, reprezentuje právě nové začátky, odstraňování překážek, řešení problémů, moudrost, štěstí, hojnost, prosperitu a celkově úspěch v našem životě. A musím vám říct, že když jsem vytvářel tento meditační program, tak to šlo všechno jako po másle. Neměl jsem žádné překážky, všechno se dělo téměř samo, to se mi ještě v životě nestalo při vytváření meditačních programů a to se mi vytvořilo už hodně. A musím vám říct, že jsem si prošel svou vlastní transformací při vytváření tohoto meditačního programu, při natáčení videí a těch vedených meditací, protože kdykoliv vytvářím meditační program, tak se ponořím více do toho tématu a vy právě můžete se mnou se ponořit do Ganeshové energie pomocí těch videolekcí, těch koučovacích otázek a těch hlavně těch prožitkových, silných, vedených meditací. V těchto vedených meditacích pracujeme s energiemi, pracujeme s mantrami, s vibrací, pracujeme se světlem, s vizualizací. Je to nádherný transformační proces, těch meditací, jak jsem říkal, je 6, není jich totiž tolik, jak většinou vytvářím v těch meditačních programech a také ta cena je pro vás více dostupná, že teďka máte možnost právě získat tyto meditace pouze za 980 Kč v té 160% slevou. A já věřím, že pokud se do toho programu rozhodnete vstoupit, že budete rádi, že jste investovali váš čas a vaše peníze, protože uvidíte, že více a více, jak budete pracovat s těmi technikami a meditacemi, které s vámi sdílím v tom programu, tak uvidíte, ucítíte a budete více vnímat ve vašem životě Ganeshovu přítomnost a přítomnost jeho energie, jak vám pomáhá ve vašem životě, jak vás vede, jak vám odstraňuje překážky, jak skrze vás se snaží projevit a jak najednou jste schopni vidět různé situace úplně jiným úhlem pohledu. Máte najednou úplně najednou jiný filtr, najednou ty věci vidíte jinak. Máte hlubší pochopení, vidíte to z vyšší perspektivy, dokážete tomu jinak přistupovat, zároveň těm životním situacím máte k ním jiné emocionální reakce. Protože díky těm prožitkovým vedeným meditacím tak jdeme opravdu do hloubky. Pracujeme na úrovni energie, na úrovni vibrace, na úrovni světla. A jdeme opravdu do hloubky. A my transformujeme vlastně naše bytí, naše vědomí, aby bylo v energetickém souladu s tou Ganeshovou energií. A čím více jsme v souladu s touto energií, tak tím více nám to jde všechno od ruky. Protože Ganesh je král odstraňování překážek a když odstraňujeme překážky a jsme schopni je zvládat, tak přirozeně přichází úspěch. Takže pomocí této vnitřní práce budete ve vašem životě jednoduše více úspěšní ve veškerém vašem snažení. A naučíte se jednoduché praktiky, které můžete dělat na denní bázi, které zaberou 5 minut,
na to, abyste při začátku vašeho dne, vašich projektů, vaší aktivity, vaší práce odstranili překážky, požádali si právě o to, aby vám Ganešova energie pomohla odstranit překážky, aby váš úkol, který vás čeká, byl vykonáván s radostí, lehkostí, aby to šlo prostě od ruky. A já sám mám vyzkoušené, že kdykoliv, když začnu dělat nějakou práci, začínám den nebo nějaký projekt nebo cokoliv, a když požádám Ganeše, stačí na to pár okamžiků, aby mi pomohl odstranit překážky, tak ten úkol je vždycky mnohem více úspěšnější. A když mi to ego nedá a řeknu si, nepotřebuju to, zvládnu to bez toho, tak většinou zjistím, že jsem vytvořil třeba spoustu chyb, které musím opravovat a zbytečně si způsobuju tím problémy. Takže v mém životě to funguje, věřím, že ve vašem životě to bude také fungovat. Takže v pátek je speciální aktivovaný Ganešův den, meditace budou více aktivované a zároveň v pátek končí 60% sleva na tento úžasný transformační meditační program, kdy se vám dostane opravdu božské vyšší pomoci v dosahování vašich snů, vizí a cílů. Takže pokud to s vámi rezonuje, tak máte pod videem možnost objednat si tyto speciální Ganešovy meditace. Pokud se proto rozhodnete, tak se na vás těším u prvního videa a u první vedené meditace vytváření nových začátků a odstraňování překážek, kde se setkáme s Ganešem, s Ganešovou energií a odezdáme se tomuto procesu transformace. Mějte krásný den.